Jmenuji se Martin Dlouhý a kandiduji v komunálních volbách. Jsem zastupitelem hlavního města Prahy, zabývám se zdravotními a sociálními službami a i když je Praha poměrně bohaté město, jsou zde lidé, kteří potřebují naši pomoc, jako uživatelé drog, bezdomovci, ale samozřejmě také osamělí seniori. Proto potřebujeme kvalitní služby, které budou poskytovat pracovníci, kteří musí být adekvátně zaplaceni.